Samuel Jaško, vítám tě ve svém obýváku. Prečo takto oficiálne? Nebo tě zvu už tak dobrý třeba druhý týden a konečně se tady posadil, že uděláme tady spolu další díl. Čím to bude? No, pohnutou dobou, v ktorej žijeme. Tak vieš, čo sa deje? Tak je toho milión. Urobil som zase nejaké veľké rozhodnutia vo svojom živote, takže... A prozradíš divákům svoje plány do budoucna? Prozradím toľko, že založil som produkčnú spoločnosť, v ktorej chcem robiť určite reality a entertainment a kde a aké, to sa dozviete, keď to bude aktuálne. Pod kterou je samozřejmě tenhle podcast taky. Ano. No tak super. Dneska jsme si tady sedli protože máme jedno téma, o kterém jsme se bavili už delší dobu, což je rozdíly v kulturách, které jsou veliké. No kde začít? Prostě od té doby, co spolu žijeme, tak cítíme, že samozřejmě jsme hodně mluvili o tom, jak je to krásné, jak ty rozdíly nás spojují, ale samozřejmě jsou i chvíle, kdy to je těžké vysvětlit, jak se jeden druhý chová v tom vztahu, protože tam je jakoby rozdíl ve výchově a podle mě i v kulturách. Tak se pojďme dneska na to podívat. Tam takhle mícháš očima. No lebo... Nemáš takový pocit? Ja si nemyslím, že to je len je takto. Akože No. to, že sú medzi nami rozdiely, v prvom rade není sú také veľké, hej? No. Myslím si, že jak tvoji vietnamskí rodičia, tak moji slovenskí rodičia, obidve dvojice chceli to, aby z nás bolo niečo súce. Aby sme proste v tom svete prežili, aby sme boli úspešní, aby sme sa mali dobré a aby sme mali dobrý život, vieš. No. A učili nás rozoznávať, čo je dobro a čo je zlo. Hej? Akože nejaký zásadný morálny princíp, úplne základný. Takže v tomto sa tie kultúry až tak nelíšia. Tak když mluvíme o tom, tak to není v kulturách. Já si myslím, že to je základní lidské hodnoty. No. Ale ne kultura. Mluvím o kultuře jako, když si nedávno říkal, už nevím komu, ale nedávno si říkal, že občas si myslíš, že hrozně křičím, ale pak, když slyšíš, jak si povídáme doma s rodičema, tak jsi uvědomil, že to tak doopravdy je. Že ten jazyk je opravdu tak intenzivní a temperamentní. O tom já mluvím. Áno, ale ty naozaj veľmi kričíš. A ja akože zo začiatku som bol vydesený, lebo ma to fakt stresovalo. Když jsem mluvila nahlas. No to není, že mluvíš nahlas, ty kričíš proste. Co to znamená? No ty si niekde inde, kričíš odtiaľ a keď prídeš za mnou, tak kričíš stále rovnako. Hej? Ale tak... Že kričíš na mňa z kúpeľne a potom prídeš do kuchyne a kričíš stále rovnakou intenzitou. Ale nemôžeš říkať, že... Lebo proste to tak máš rada, lebo proste taká si, vieš. A teraz mi to už nevadí, už som si na to zvykol a viem, že to si ty a mám ťa rád aj s tým, ale zo začiatku to bolo také, že proste za každým som akože chápeš, že bolo to too much. OK, já chápu, že to může být too much, ale tím, že jsi byl u nás doma, tak si pochopil, že když žijou do svých 15 let s tátou, který má 20% sluchu, tak tam opravdu je to tak, že křičíme na sebe, aby nás slyšel táta. Ale u teba to súvisí s emóciami. U teba to nesúvisí jakože s tým, že by si na to bola zvyknutá. Ale když budeš říkat, že křičím, tak si myslím, že to diváci nebo ostatní budou vnímat tak, že jsem neustále nasraná. Ne, ty křičíš, jakože hlasně mluvíš. Ano, hlasitě ale mluvím. Hodně hlasitě. Ano, hlasitě mluvím, protože křičet znamená, že ty se na mě nasereš a křičíš na mě. To robíš tiež, že kričíš, aj keď sa hádame, ale toto je iné. Já jsem začala, až když si začal ty. Jasné. Až když si křičel ty. A víš, že to je pravda. Já už nekřičím, ale ty teraz si to prevzala, tu štafetu. Ano, ale snažím se to už jakoby trošku v sobě uzemnit, nebo jsem si uvědomila, že si opravdu přestal a víš, že to bylo
crucial. Že to byla velká část našeho vztahu, kdy jsme pořád řešili, že tvoje emoce jsou velice dramatické taky, neříkám, že ty moje ne, a že jsi uměl hodně dobře naježit, když šlo do tuhého, ve tvém světě teda. A je pravda, že jsem to časem převzala tak, že jsem si myslela, že abych od tebe dostala to porozumění, tak musím na tebe křičet, aby si mě slyšel vlastně, aby si mě chápal, co chci. A vždycky, když jsem viděla, že ve chvíli, kdy jsem se už úplně rozčílila do morku kostí, tak si mě začal prostě poslouchat. Tak jsem si myslela, že to je ta cesta, ale ve chvíli, kdy si mi řekl, že to není ta cesta a že křičím už taky a že se ti to nelíbí, tak snažím taky Ja to vidím trošku inak, ale... nevadí. Akože áno, snažíš sa ubrať, ale skôr ja mám pocit, že teraz už si oveľa viacej interesovaná v tých témach, o ktorých sa bavíme a ktoré akože vnímame rozdielne, dajme tomu, a boli príčinou hádok, tak teraz mám pocit, že naozaj sa do toho vkladaš na 100% a berieš to vážne. No ano, já mám pocit, že ve chvíli, kdy jako už začnu křičet, tak to je takový to, že už tam hážu fakta, u kterých nemůžu říct, že jsem si jistá, jsem si tím jistá, ale jsou to fakta, který jsem si jakoby zanalizovala a už to říkám i v tom vzteku, i proto, abys mě slyšel. A předtím to tak nebylo možná, protože jsem neměla jako kdyby ty koule se s tebou nějak argumentovat, nebo tam byl takový určitý respekt plus strach z toho, že jsi byl vlastně nade mnou v práci a z toho, jak jsi věkově starší, tak i vůči tomu tam byl takovej ten odstup, ale teď to vnímám tak, že tím, že jsme partneři, tak mým úkolem je ti říct ty věci jako hlouběji a nepředstavovat si, že to pochopíš automaticky. A vlastně jako nebýt ani dotčena, že to nepochopíš automaticky. Že vlastně mým úkolem je ti to říct tak, abys to pochopil. No to si veľmi presne povedal, lebo zo začiatku sme mali obidvaja tento problém, že nás ako keby urážalo to, že prečo to ten druhý nechápe, že však to sú úplne jasné veci. No. A súvisí to s tým vekom aj v tom, že ty hovoríš, že vedel som byť dramatický. A ono je to trochu aj o tom, že ja už v tomto veku beriem všetko hrozne vážne. Vieš? Áno. Že všetko je už proste pre mňa lebo ja už nemám čas s talafatkami. Ja viem reálne, aká je cena času. A viem, že čo sa deje, keď človek stárne a koľko vecí proste má pocit, že sa už nikdy nevráti späť a váži si ten čas oveľa viac, jak mladí ľudia alebo mladší ľudia, vieš. Čiže preto aj keď sa niečo bavíme, tak ja to naozaj beriem vážne. A teraz v tomto si ako keby, však jasná, tak si žena, čiže mentálne si vyspelejšia ako chlap v tvojom veku a mám pocit, že sme to tak dorovnali, že proste no že ano, si v tom rozumieme. Když jsme spolu začínali, tak jsem byla haha hihi a brala jsem všechno jakoby s lehkostí, nebo já to tak mám prostě, když ty situace jdou do tuhýho, tak se je snažím vlastně brát s lehkostí. Ale život s tebou, nevím, taky mám pocit, že jsem tak zvážněla. Zženštěla. Uh-huh. No to je sexy, to je pekné. Jo? Uh-huh. Občas mi to přijde takové, že jak kdybych už neměla ten dívčí humor, ale tak co? Tak to jsem si to vybrala. Akože dívčí humor máš, je to na mieste, podľa mňa skôr len dokážeš lepšie selektovať situácie, kedy je to OK a kedy je to vhodné a kedy nie. No tak ne vždycky, samozřejmě, protože stávalo se nám, to bylo jedna z prvních hádek, že jsem někdy přestřelila a ty prostě si, jako, jak si to můžeš dovolit, že jo? A mňa to úplně rozbúralo. No, ale tam byl i jiný problém, no ty si přestřelovala furt a pak si mi říkala, já na to nejsem zvyklý. Já nejsem zvyklý, že si někdo dovolí být na mě takhle drzej a dělat si ze mě srandu. Mm-hmm. Jsem byl zvyklý jenom jako, že si může dělat srandu ty z lidí. To může velmi málo lidí v mém okolí, ano. Takže jsme se dopátrali i toho, že oba dva jsme lidi, kteří od základu mají vlastně velký ego. Jo? A já jsem se z toho svýho opustila.
Miláčik. Tak částečně, snažím se. Myslím si, že si tomu dala len inú podobu. Ale snažím se, opravdu snažím se. No snažíš sa byť konštruktívna. To je fantastické, to oceňujem. Že není to, že proste je ti to jedno. Že ideš jak válec, ale že snažíš sa naozaj hľadať pointy a naozaj riešiť situaci. Ano, protože, jak říkám, že já mám někdy pocit tím, že jsme od sebe věkově daleko a zároveň kulturně úplně jinak, tak mám právě pocit, že v těch někdy to, jak to vnímáš ty, že ta situace je na hádku, tak já to tak vůbec nevnímám, že to je na hádku. A naopak, a naopak, když já prostě mám pocit, že to je strašný, že tohle je na hádku, tak ty si úplně jakože kuku in the coconut. A ktoré býva viacej, ktorá situácia? No, že ja si myslím, že to není na hádku a ty si myslíš, že to je na hádku. Toho býva viac. No, na začátku si to byl ty. Áno. Na začátku si to byl ty, dobrých... Tak 2-3 mesiace. Ale nekecej. No. Nekecej. Potom už sa to začalo 5 měsíců. lámať. Ne, zlatíčko. To bylo přes Tokio, přes listopad a pamatuju si, že to bylo ještě i přes celou zimu. Na jaře to už se trošku jako začínalo. Ano, na jaře jsem už začala být já taková, že co se budu krotit a topit ty věci v sobě, však to musíme jakoby vyřešit. A začala jsem i vyvolávat já hádky. No ja si pamätám momenty a dni, kedy čokoľvek, čo som ti povedal, tak ťa nasralo. Čiže... Ale lásko, to je každý měsíc. Momenty a dni, kdy jsou PMS, tak to je každý niekedy měsíc. je to aj mimo tieto termíny. Ale mimo tieto okienka. Já si myslím, že každý chlap, nebo aspoň minimálně každá domácnost by měla mít takhle kalendář a tam mít napsáno ty 4 dny před, 4 dny během. Ano, se. tak jako zlehčí to i tobě, i mně život. Víš, jak pro každou ženu je těžké... Lásko, ale to není nemoc. Jako... Ale pro každou ženu je těžké i to období prostě. Chlap nechápe, že té ženě je normálně těžko, hormony jí lítají nahoru dolů a sama se sebou je těžký být. A teď si představ, že sama se sebou je ti těžko dýchat ten stejný vzduch a teď musíš ještě sdílet ten stejný vzduch s někým jiným. To není výmluva, samozřejmě, že to není výmluva. Ale jako... Ja mám také momenty, kedy už sám seba unavujem, čiže trochu to chápem, ale... ale... však jasné, to má svoje špecifika, ale skôr ja ako keby sa na to pripravujem vždy vnútorne, viem presne, kedy to má prísť. No. A počítam tie dni a ešte ani raz sa mi nestalo, lebo ja totiž to sa dostanem do takej ľahkej víťaznej eufórie, keď nejaký 4., 5. deň je a hovorím si, že dal som, sa nestalo, nebalila si kufre, neodchádzala z domu. Není proste koniec sveta. A vtedy si tak ako vydýchnem a poviem si, že super, dobre, máme za tým a vtedy prídu najväčšie bomby. No ale protože ty neudržíš taky ty nervy a jedeš bomby, no. Dobre. No. Dobrý. To je asi všechno, co jsem k tomu chtěla. No prostě je to PMS. A kdo má väčšie ego? Ty alebo ja? Ty. 100% ty. Hej, to je pravda. 100% máš větší ego. A to jsem chtěla. Pamatuješ si, jak jsi na začátku byl schopný si dělat srandu, ale nejenom ze mě, ale úplně ze všech lidí do úplně rozčílenosti. Že ve chvíli, až si... Nebo já jsem v tobě viděla úplně hyperaktivní dítě, který potřebovalo prostě něco dělat, tak šlo srát lidi okolo. A to je ten dopamin kick, no. Hej. Toho som sa hrozne dlho nevedel zbaviť. No, ale myslím si, že to teď hodně, že si ubral. Že tě práce unavuje. Neviem, či to je práci, ale ja som tiež zvážnil pri tebe. Akože tiež som sa dostal do nejakého levelu, kedy som si uvedomil, že tie veci sú naozaj a že tie moje rozhodnutia sú veľmi vážne, ktoré som urobil posledných rok a pol
a že si začínam tvoriť nejakú novú rolu proste, ktorá ma baví, v ktorej sa cítim dobre, ale není tak únavná, jak tá predtým. Tak únavná jako předtím. Ja som od malička bol neznesiteľný. Ale mne sa to občas líbilo. Ja Občas som to bol bolo roztomilý. cute, áno, a zabával som svoje okolie, ale bol som neznesiteľný, fakt. Jeden kolega mi raz poslal správu na narodeniny, myslím, že na 40 to bolo, a písal mi, že chcel by som ti napísať, že buď sám sebou, ale neviem, čo je horšie. Jestli to tvoje okolí vydrží. Že keď zostanem sám sebou, alebo budem niekto iný, čo nikto nevie, čo je, a môže to byť ešte horšie. Ale já bych ti, lásko, chtěla říct, že mě to občas bavilo, ta tvoje povaha, a vůbec jako nemusíš se toho zříkat. Jestli to vnímáš takto, že by si měl zvážně, tak to tak nemá být. Samozřejmě občas by si mohl upustit a jako v tu chvíli mi to dělá nervy, ale není to zásadní moment, kdy bych jako chtěla si vytrhat já všechny vlasy a sebrat kufry a odejít. A reálně to mám ráda, mně se to na tobě líbí. Áno, ďakujem. To si asi jediný človek na svete. Mně se to líbí. Ale vieme, že ja mám dar robiť emócie, hej? Že ja viem robiť emócie a I sám sobě. a niekedy som ako keby nevedel si jasne určiť hranicu, že ktorú emóciu je ešte vhodné urobiť, lebo ma bavilo testovať, vyrábať akékoľvek emócie. Čiže No, nie každý a vždy sa cítil príjemne a u niektorých to pretrváva roky. A jak si myslíš, že to tvoje velké ego, emoce mají vliv ve vztahu a pak v posteli? No, vo vzťahu sa snažím ti dávať priestor a slobodu. No, o egu Hej. teď mluvíme. Kdy si myslíš, že Áno, kdy se to projevuje? To moje ego by ako mi diktovalo, že kontroluj úplne všetko. Hej? A zo začiatku vieme, že to tak bolo proste, že si nechala niekde paličku do uší, tak proste som ťa zobral. To bylo ještě na Love Islandu. Bolo ešte na Love Islandu, ale proste doma si x veci nechávala a vždy sme spolu išli tam, porozprávali sme sa o tom ale bolo to je potrebné jako vykonať zmenu. Hej? Ale to je hrozně systematická chyba, nebo ty jsi mi dal najevo, já jsem se ti to snažila a varovala jsem tě na začátku, nebo já vím, jaký to je žít s OCD a zároveň vím, jaký to je prostě žít s mojí Ale ja nemám OCD, poviem ti osobou. prečo. Lebo prišli dni, kedy proste som si povedal, že sa uvoľním. A ty si říkal, že máš OCD. Že nebudem kontrolovať Pravdepodobne som nemal reálne OCD, pravdepodobne proste som žil iba v nejakom systéme, ktorý mi pomáhal prežiť, keď bolo všetko v poriadku. Hej? Teraz som si uvedomil, že však môže byť aj bordel. Že keď ti to bude vadiť, tak proste v tej kuchyni upraceš hotovo. A hlavne, keď sa robila farma, tak som bol tak unavený, že som nevládal každý večer tu ešte dávať z gruntu celú kuchyňu do poriadku. Takže proste zvykol som si na to, že OK, môže byť malý poriadok. Dobře, ale tak jako máš tam takový to... Ale keď si naposledy opustila túto domácnosť, tak som fantasticky pracoval. To bol jediný vlások na zemi. A som tu tak chodil. Som sa nosil celý spokojný. Takže vlastně ti to aspoň... takže ti to vlastně vyhovovalo. Vieš čo, cez deň to bolo v pohode, ale večer, ak sa zotmelo a bol som tu sám, tak už to bolo také, že už som si hovoril, že že už by si mohla aj napísať a tak. Že večer nechce byť nikto sám proste. No. To je atavizmus, to máme proste z praveku ešte, keď sme boli chlpatí a chodili po štyroch, tak proste večer znamenalo nebezpečie. Čiže... Takže máš pocit prostě, že to je jako v té kontrole. To ego tam se tam objevuje, když ve chvíli, kdy máš pocit, že tam není, nemáš jakoby kontrolu. To je vo všetkom, to je v názoroch, to je proste v celkovej akože dominancii. A myslíš si, že jde to ego trošku opustit časem? Áno, lebo si žena, lebo proste
To mám tak nakódované, že jednoducho... Jo, vůči ženě, že jakoby Áno, áno. měl by si mít navrch. Ne, že sa mám krotiť práve, že? Aha, Že sa mám dobré. krotiť a že ti mám dať priestor. No v posteli? V posteli ne. V Tam je to posteli... ego full on. V posteli... No měli jsme takový jako začátky, kdy jsi mi i říkal, že vlastně jako, že by si byl rád, kdybych byl méně dominantní v té posteli. Áno, a menej ako keby aj iniciatívna a tak. Mňa to viacej baví, keď ja som proste ten, kto ako určuje, čo sa ide diať. Takže se ti vlastně nelíbí, když jako... Občas sa mi to páči. Občas sa mi to páči, ale není som ten typ, že proste, že tu som, rob si so mnou, čo chceš. Akože to ma nerajcuje. OK. To je novinka. V čom však? Vieš, že to tak je. A může to být tím, že jsi naučil jakoby nějaký za celý ten život, nebo jako v tom manželství nějaký no prostě nějaký systém, který fungoval a který jako... To si nemyslím. Nemyslím si, že to je naučené. Myslím si, že to je moja osobnosť proste. Že taký som. Že to je moja črta jednoducho. Ja nemám rád byť vedený. Ja proste... A v sexe duplom. V sexe musí byť človek uvoľnený, vieš. Jak chcem byť v sexe uvoľnený a užívať si to. A v momente, keď ako musím pristupovať na nejaké iné pravidlá a podobne, tak ako je to trošku také pre mňa Wow. neúplne komfortné. OK. No. Hrozne ma to baví byť dominantný, akože hrozne ma baví byť zviera a proste úplne a víš, že naozaj. A víš, že to má být i jako o nás dvou. Nejenom jak já tebe jako tady zpovídám. Však ale teba to baví. Ne. Jo? Já mluvím o tom, že to má být u nás dvou, že jakoby tebe mě mělo taky zajímat, jak to vidím já. No tak mi to povedz, jak to vidíš ty. No já to vidím tak, že občas jsi až moc hrubej. Co to přesně znamená? No, že jako mám pocit, že by si mohl prostě ubrat, nebo já se nestihnu jako uvolnit. A že si prostě jako, no tak, a teraz všetci, čo to pozerajú, že aha, tak tento typ. No. A už v živote nemôžem vyliezť na ulicu. No tak ale tak jako byly tam momentky, kdy jsem si říkala, že jsem byla ticho a ty se zleknul. Skončili sme pri tom, že sa ti to v posteli veľmi páči so mnou a občas si ešte zvykáš proste, že... No mně se líbí, když občas prostě jsem já teda ta, která jako láká partnera. No láka je v pohode, však to je fajn, to je pekné. Ale já nejsem, jakoby, tak to víš od začátku, že nejsem taková jako tady se jestli chceš, nebo? Ne? No. Ale to je OK, však ty si aktívna v tom celom. No, mně se líbí, když jako vlastně mám pocit ty ženskosti, ne jako jenom ty oběti, kterou vlastně která se tobě vlastně jako líbí. Jako, že... Cancel? Počkej, teraz ja sa ťa niečo opýtam, hej? Áno. Lebo veľmi to súvisí s egom. Áno. Žiarlivosť. No. Žiarliš na mňa? Áno, občas áno. OK. To jako, ty to občas, ty to vidíš, ale ty víš, ja som vždycky... spokojný, akože ja sa to páči. Tak žádlím občas, tak to je vždycky jako taková, je to podle mě přirozený. Když někoho miluješ, tak žádlíš a vždycky víš, že je 1000 možností vlastně jako kdy to, ale stává se to fakt jako, nestává se to mockrát, nebo ty mi dáváš tu jistotu. A ty na mě? Uh-huh.
Jo? Hm. A kdy třeba? Furt. Jak? No, tak ja to tak nedávam najavo, ale... No já to řeknu hned, že? No. Ja sledujem, že čo, s kým sa baví, že tak, neboj sa. Co to znamená? No, že mám jako prehľad. No mám tady připravenou takovou otázku. Jestli jsme si něco tajili na začátku z toho. Cokoliv. Ne? Ne. Dramatičnost. Tak to som myslel, že vieš, že asi keď robím tú prácu, ktorú robím a tie situácie, ktoré robím, takže som není nejaký ako úplne pokojný typ. Ne, nedošlo by to. Musíš poznať tú emociu, ktorú chceš vytvoriť. No, ano, jednou jsem se lekla na Love Islandu, kdy samozřejmě jsme byli nějaký jako občas fantazie a myslela jsem si, že jako si klidný a vyrovnaný flegmatik. Pak, když jsem dostala jako tu emoci, tak to jsem předvedla teď ten stroj z nemocnice, víš? Sorry. No, ten monitor, jak tam měří jakoby to tvoje srdce. No jaj, tep. Tak to, no, tep teda. Tak to. Tak si dostal emoci, tak já v tu chvíli jsem si řekla, tak s tím to nebude. Ne, EKG myslíš, EKG ti Tak jsem si řekla, že s tím to nebude jednoduché. Hej. Jasné, že v práci som pokojný, lebo proste to je moja profesionálnosť a moja profesionálna rola je, že jednoducho na účinkujúcich neprenášam žiadne tlaky ani nič. Akože to je chránené prostredie, v ktorom sa ocitáte, keď ste pred kamerou. Čiže není to úplne pravdivý obraz o mne, áno. Dobre. Ty si umíš krásně vždycky ze všeho tak jako vymluvit a vyplout. No? Ano. No. Ještě se vrátíme tady jako očividně k sexu. Počkej, očividně prečo? Nevím, mám to tady napsaný. Prostě napsala jsem si předtím, než jsme šli do tohohle dialogu, do tohohle dílu In My Living Room, tak jsem si připravila různé otázky i vlastně poznámky, které bych chtěla tady v tomhle podcastě zmínit, nebo mě baví se s tebou bavit. Jako mě baví naše deep talky a jsou nějaké věci, které jsme jako ani neřekli vlastně, nebo víš co. A teď máme a teraz takovou... to budeme rozprávať na verejnosti. No. Ne? Výborný nápad. Dobre. No. Super. Že? Aha. Nelíbí vidíš, si jak ťa milujem, že čo pre teba som ochotný urobiť? Áno. Zostúpiť zo svojej serióznej role proste pána producenta a ísť naproti a rozprávať úplne intimnosti? Áno. No, áno. Láska, vieš, že aj moja mama si toto bude pozerať, hej? Ne. Na YouTube. A mě to nevadí. Já už mám takovou teorii. Počkej, já se k tomu chci vyjádřit. Aha. Já mám takovou teorii. Nechci se přetvařovat před mamkou. Nebo prostě to, aby jsme byli jako vlastně dlouho spolu, tak to vyžaduje i jako pochopení z obou stran. A hlavně vlastně... pravdivost. Jako ano, to v tom s tebou souhlasím. A hlavně, aby jako ona i věděla, jaké mám mouchy a aby mě tak přijala, nebo to je prostě důležitý a nedělat si vlastně a neromantizovat si toho druhého a ani si nedělat vlastně žádné iluze. Samozřejmě to jsou nějaké věci, s kterýma nemusí ani ona, ani já, ani ty souhlasit, ale je to vlastně o tom respektu a uvědomit si, co je... Víš, já mám takovou teorii v životě i pro kamarády, že každý člověk má špatné i dobré vlastnosti a ty si kamaráde vybíráš podle toho, jaké jeho špatné vlastnosti ti jako nevadí. Ty si můžeš, třeba tobě nebude vadit, když někdo krade, například, jo? A mně to může prostě strašně vadit. A proč mě by to ale vadit nemalo? No dobře, tak za naopak. Za to, že jsem zo Slovenska, hej? Wow. Ne, tak naopak. Mně třeba... A toto sú tie kultúrne rozdiely, že keď si Slovák, tak proste tak môžeš aj krátnuť. To vás je to v pohode.
To je vrchol. Nie, to bylo prostě tak, jako že mi to napadlo. Extrémy. Prostě třeba tobě nevadí, když někdo krade a s takovým člověkem můžeš být kamarád. A to ti nevadí. A potom mě třeba nevadí, že někdo lže. Ale to by to třeba může vadit. A ty si nedokážeš představit s takovým člověkem být kamarád, chápeš? A tak stejně to je v partnerství a tak stejně to je jakoby ve všech vztazích. Prostě si vybíráš lidi, který máš rád a nejméně ti vadí. Samozřejmě na začátku, jestli si pamatuješ, než si svojí mamce udělal Instagram, tak jsem ti řekla, že úplně mi není komfortní, když vidí tvoje mamka všechny moje příspěvky, protože jsem ani nechtěla, aby viděla moje mamka všechny moje příspěvky, tak prostě a pak si udělala i tvoje mamka Instagram? Ano, měla jsem pocit, že potřebuji určité soukromí od dospělých, tak nakonec vidíš to prostě, jak já mám ráda velké pravdy, velké změny a vystoupení z komfortní zóny, tak tohle bylo pro mě vystoupení z komfortní zóny. A naopak to teď vnímám tak, že i když jsme byli naposled za tvojí mamkou, tak jsem to vnímala tak, že ne, že vlastně já chci, aby mě viděla takovou, jaká jsem. Plně rozumět jeden druhého, to můžeme jenom my, když jsme v té domácnosti, ale jsou jako chvíle, kdy si říkám, že nechci, aby si myslela, že jsem zlatíčko, co na všechno jako přikejve a jako vlastně proto tak funguje. Ne, prostě je to rovnocenný vztah. No a tak teda jako pojďme konečně na ty kultury. Prostě kde vidíš opravdu, že to je rozdíl v kulturách a ne jakoby ve věku nebo výchově a tak, ale jako fakt, kdy vidíš... Ja neviem, ty si Európanka, vieš, akože ty si není Vietnamka proste. Ty si Európanka. Ty poznáš tie isté seriály, tú isto kultúrno-historickú tradíciu, jak ja. Akože... No třeba v jídle. No v jedle áno, ale a možno ešte v nejakom vierovýznaní, lebo ja som akože vychovávaný v silno kresťanskom prostredí, čo samozrejme, že na mne zanechalo stopy a som rád, že ich zanechalo. A vraciam sa ku kresťanskej morálke teraz. Takže už by si nebyl otevřený buddhismu? Takto. Ja čerpám inšpiráciu z čohokoľvek. Hej? Aj z buddhizmu. Ale čím som starší, tak tým viac si uvedomujem, že tá moja kresťanská výchova má zmysel. Že to je niečo, o čo sa ja môžem oprieť a to, čo tá moja babička ma učila celé detstvo, čo boli veľmi ako keby dobré veci v konečnom dôsledku, tak to je to, čo mi dáva tú cestu v živote. A tú správnu cestu. Čiže ja teraz nehovorím, že ako som začal znovu chodiť do kostola, aj keď aj to ma napadlo, že proste asi začnem, ale skôr nejaké mravné princípy. Já si myslím, že to je taky právě tím, že o tom křesťanství víš nejvíc ze všech jiných náboženství a proto vlastně je to první náboženství, o který opřel, když už jakoby chceš nejakou víru. Ale mne sa ako keby páči aj ako keby duša iných náboženstiev a ten presah toho, že je tu niečo nadprirodzené, to ma oslovuje, lebo si myslím, že to tak je a že tie veci nemôžu byť náhodou tak usporiadané, ako sú. A že v tom je jeden veľmi presný poriadok vo všetkom, až matematický poriadok, čiže to má určite nejakého svojho stvoriteľa. Mm-hmm. Či to je Hindu, Budha, Ježíš, proste akože stále si myslím, že to je o tom istom, že dať tomu životu poriadok a naučiť tých ľudí spolupracovať. A ja křesťanka, ale v živote nikdy nebudu. Myslím, že to bude mezi námi jakoby... Myslíš, že to bude dělat ten rozdíl mezi námi potom jako časem? Nemá to prečo robiť rozdiel, lebo ja som není typ človeka, ktorý povie, že niečo musíš. Ja proste mne u teba absolútne vyhovuje otvorenosť a rešpekt voči tomu, že ja niečo cítim a
a ja mám nejaké korene a nejaké základy a tak ďalej. A to mi úplne stačí, akože to ma robí šťastným, že viem, že ma nebudeš konfrontovať s tým, že som nejaký akože bludár teraz, lebo proste verím veciam, ktoré sú možno vymyslené alebo proste nejakým spôsobom interpretované, vieš. To je pre mňa dôležité a takisto ja budem rešpektovať to, keď ty budeš inklinovať k hinduizmu alebo buddhizmu, akože s tým som úplne v pohode. Sám som ti hovoril, že veľmi rád by som išiel na trek do Nepálu práve po buddhistických kláštoroch, lebo ma inšpirovala jedna kniha Snežný leopard, veľmi krásna, veľmi akože intenzívna, ktorá opisuje vlastne cestu jedného vedca a jedného novinára, ktorý bol zároveň buddhista a trekovali po Nepále a ten vedec hľadal snežného leoparda a nakoniec ho našiel. A je to nádherné, proste to hľadanie tej pokory, zároveň toho prekonávania sa a v tej vysokej výške, kde už vlastne na teba vplýva to, že tam je málo kyslíku a ako keby tej nadprirodzenosti si otvorený viac. Až po tú jednoduchosť tých buddhistických modlitieb a uvedomenie si, že vlastne všetko je v našom živote cyklické, že vlastne sú to ako keby nejaké špirály, kedy nejaké témy sa stále vracajú a my ich riešime a keď ich nevyriešime, tak sa vrátia v tej istej podobe znovu a tak ďalej. Čiže a to sú veci, ktoré napríklad s tebou môžem veľmi otvorene rozoberať a hrozne ma to baví a hrozne som za to vďačný, že to tak je, že si v tomto absolútne nepoškvrnená proste nejakými predsudkami. Áno, tak ja to vnímam tak, že ja mám respekt k každému náboženství. Spíš mi vlastně jako mě by vadilo, kdyby ses uzavřel právě proti těm ostatním náboženstvím a řekl by si mi prostě, že jenom křesťanství je to správný. Absolutně vůbec. Ja úplne chápem to, že jasné, že na to boli aj politické dôvody, geografické a tak ďalej, že proste to nie je vecou náboženstvo nie je častokrát vecou rozhodnutia, to jednoducho zdedíme. Hej? To je presne akože súčasť tej našej kultúry. Ale mňa na tom baví práve to dobro. Mňa na tom baví práve to hľadanie toho, ako byť dobrý, užitočný, osožný človek, ktorý proste ostatným niečo prinesie. Už som si aspoň jednou řekla, tohle nedám, sme moc rozdílní. Pravda. Pravda. To si mala podľa mňa tak 15 rokov. 14. Čiže neklaplo.